Profesor Horribilus! Tohle je moje nová laboratoř Slizomet. Vyrobíme si spoustu hnusných věcí, které chutnají báječně. Připravit Slizomet. Trochu citronového slizu. Odporné. Pak borůvkový sliz. Mňam, můj oblíbený. Slizosušenky. Dá si někdo slizo sendvič? Vyzkoušej chutný oční mas nebo sladký lebeční hlt a mnohem víc. Vypadá odporně? Chutná výtečně. Profesor Horribilus a jeho nová laboratoř Slizomet od Epe.